Tak, jam je, když se sejde více muzikantů nebo lidí, kteří mají chuť si zahrát a zahrajou si spolu na nějaké určité téma, na nějaký motiv, anebo třeba ten motiv ani nemají a zkouší vytvářet muziku přímo na místě. Naše jam sessions jsou primárně určeny pro studenty školy, aby si mohli právě vyzkoušet zahrát si s jinými lidmi a nehrát pouze s učitelem na hodině. To samozřejmě neznamená, že se jam session nemůžou zúčastnit i lidé mimo ZUŠ, dospělí a profesionálové. Když mají chuť si zahrát, tak je to samozřejmě velké obohacení, jak pro studenty, tak pro scénu obecně. Aby se člověk mohl zúčastnit jam sessionu, tak nemusí být vůbec muzikant nebo nemusí mít zkušenosti s hrou na žádný nástroj, ani si sebou nemusí žádný svůj vlastní nástroj přinést. Důležité mít je chuť se zapojit, nebo chuť si zahrát a vždycky se něco najde, co si člověk může v tom našem sklepě půjčit a na co si může zahrát. Jam sessions u nás probíhají každý měsíc, většinou je to poslední pátek v měsíci a pořádáme je u nás ve velkém sklepě na učebně číslo 3. A vždycky jsme rádi, když přijdou lidi si buď poslechnout, anebo se zúčastnit. Máme vždycky velkou radost. Čím víc lidí, tak tím více srandy zažijeme.